A závěrem krátce ze sportu. Na cyklokrosovém mistrovství světa se nedařilo našemu Radomíru Šimunkovi. Ten dojel na místě devátém se ztrátou 2 minut a 18 měsíců svobody. Dramatu. Strašnické krematorium hlásí další odstávku. Dozvíme se, jak se brněnští slepci dívají na využití volného času. Z domova. Hezký dárek k právě uplynulému výročí úmrtí našeho velkého kazatele připravil výrobce tělové kosmetiky Sunko Opava. Na letní trh přichází opalovací krém Jan Hus s ochranným faktorem 0. V pražském strašnickém krematoriu dnes hlavní hygienik řádil jako černá ruka. Ihned musela být uzavřena hlavní márnice, která je sice na evropské úrovni, ale je prý tam třeba ještě trošičku vychytat mouchy. Problémy však má i ústecká pohřební služba. Kriminálkou je vyšetřován její ředitel, který prý zaměstnával mrtvé duše. Kamufláží. Jsem nikdy dnešní dobou neměl. Teda pálí nás. Jasně. Za ní poprvé, tak se zase prošel. Jsi hlavou z nás. Z jiného světa. Jestli ho půjdeš moc, tak hoříš. Říkaj si, co jste. Já ti přidám kutuju toho chladu na štíci. Bon. Od našeho západního souseda v těchto dnech zaznívají příznivé signály v otázce vyřešení válečných reparací. Němci se nabídli, že obětem druhé světové války v rámci odškodnění zavedou plyn. S úplnou novinkou ve svém resortu přichází Ústav pro zrakově postižené Brno venkov. Slepci si zde v rámci skupinové terapie hrají na němou bábu. S razantním požadavkem na naší vládu naopak vystoupili pracovníci pražských pekáren a mlýnů. Pekaři požadují právo veka. A nyní dobrá zpráva pro příznivce skupinového sexu. Lidská sexualita je věcí přirozenou a ani v ní se vynalezavosti meze nekladou. Šlo se zase protává holotropích. Nevím. S kým teď chodíte? To nevím. Víte, na jaký nástroj hraje Jim Chert? Proboha, to nevím. Pane řidiči, víte, že chodec má na přechodu přednost? To nevím teda, to nevím. Víte, kolik je... Z nesvářené strany si přivedli své přátele. S Václavem Havlem přišli gorily, žalovanou stranu pak zastupovalo 6 medvědů s cibulkou.
recept na polévku. Do Bodamského jezera vhodíme letadlo. Necháme uležet. Povaříme a podáváme chutnou cesnečku. Miroslav Mareček konečně zvítězil. Na letošním festivalu Gastroprák 1994 byl vyhlášen nejlepším českým kuchařem Miroslav Mareček. Porota jednohlasně uznala, že Hlad je nejlepší kuchař. O mrtvých jen dobře. Letos je tomu právě 127 let, kdy pozorný syn přinesl Kláře Hitlerové k svátku kytičku. Možná obětí a slzy dojetí televize Nova se staly inspirací i pro pražské prostitutky. I oni hodlají přerušovat soulož reklamou. Lidový dům chystá velké překvapení. Česká sociální demokracie zde hodlá vyrábět osobní vůz vlastní konstrukce. Hodláme samozřejmě uskutečnit tvrdý a nekompromisní audit. Počkáme si, zda jejich Audi bude skutečně tak nekompromisní. Prototyp má být zelený. A dobrá zpráva přichází z nemocnice na Homolce. V tomto ústavu v rámci léčení mužské neplodnosti byla poprvé transplantována kindervejce. Blahopřejeme. K velkému skandálu se schyluje v našem bankovnictví. Guvernér České národní banky Josef Tošovský přiznal, že si svatá Anežka stěžovala Boženě Němcové, protože si vedle ní připadá méně cenná.